Takové zadek. Poslechněte, co se stalo v městě Betlémě. Děťátko se narodilo v chlévě na seně. Maminka je nakrmila, do jesliček položila. Hajej, dadej, děťátko mé, sem ať se ti zdá, že na nebi právě vyšla hvězda betlémská. Ta velká jasná hvězda se na nebi rozzářila právě ve chvíli, kdy se v chudé stáji u města Betléma narodilo děťátko. Byl to chlapeček a jmenoval se Ježíšek. Maminka Marie a tatínek Josef mu také říkali. A lidé i zvířátka, co žili blízko Betléma, se nemohli vynadívat, jakáže to krásná hvězda se jim náhle ukázala. To jsem já, hvězda betlémská. Světlo, co mám na kabátku, to vede vás k Jezuláku. Zastavte se chviličku, ukážu vám cestičku. První se za betlémskou hvězdou vydala zvědavá zvířátka. Napřed se hrnul mohutný lev, za ním platý zajíček ušáček, moudrá sova, skákavá žabka, pyšný pták i oslíček. Když došli až k chudému chlévu, kde v jesličkách leželo Jezulátko, zvědavě nakukovali dovnitř. Jezulátko se jim moc líbilo. Všichni ho hned chtěli hlídat a chránit, jenže kdo by to měl být? Hlídat král, nejsilnější, já nejrychlejší a já nejmoudřejší. Začali se mezi sebou strkat, hádat a překřikovat. Děťátko Jezulátko nespokojeně vrtělo v jesličkách a betlémská hvězda spustila z hurta. Nevidíte, co se stalo? Děťátko se polekalo. Neposlouchá říkanky, natahuje moudanky. Co tu všichni dá musíte, že se trochu nesklidíte. Zapište si za uši, klučeti se nesluší. Ale zvířátka jakoby neslyšela. Musím někoho zavolat na pomoc. A tak se hvězda rozletěla na nebe. Prvního anděla, kterého potkala, popadla za bělostré křídlo. Anděli, pomoc mi udělat u jesliček pořádek. Anděl zakroužil nad rozhádanými zvířátky, zamával křídly, až se zvedl vítr a začal jim domlouvat. Nevidíte, že maminka Marie a tatínek Josef neví, kam dřív skočit? A vy, místo abyste jim ulehčili, ještě zlátko velikáte. Zvířátka se zastyděla a bylo ticho. Anděl usedl na veliký balvan vedle stáje, jakoby na soudcovský stolec, a nařídil. Budete mluvit jeden po druhém. Každý z vás mi pěkně nahlas a zřetelně poví, co dobrého by mohl pro Ježíška udělat. Já pak vyberu toho, kdo bude Ježíška hlídat. Kdo bude první? Jen já sám Jezulátko ohlídám. Před každým ho ochráním, ode mě se držte dál, já jsem tady král. Co by z toho Ježíšek měl, že jsi král? Ještě by zase ven poplašil, kde z tebe strach, jdi pryč. A přiběhl zajíček. Ty bys také chtěl hlídat zajíčku. Chtěl a také bych ho naučil utíkat. Ten, kdo správně pláší, zatím se jen zapráší. Poslouchej mě, člověče, vyhraj, kdo uteče. Stará dobrá pravda, kdo uteče. Zajít a hlídat Ježíška, to by to dopadlo. Někde něco zašustí a byl by ten vykát. Kdo se ještě hlásí? Já jsem sova moudrá, já znám taje vědy moudrá, všechno znám a všechno vím, Ježíška to naučím, rady dává v noci temné nechoďte,
však se mnou vedne všechno znám a všechno vím, v noci bádá ve dne svým. Tak takhle by to nešlo, milá sovo. V noci musí zlátko spát a ne poslouchat tvoje rady a moudra. Vyberu někoho jiného. Kdo je další? A přiskákala žáb. Pak bys mohla být Ježíška vyplatená. Já jsem žábka kolika, je mě plná tulika. Když než na ní spadne, s tím mě zlátko naučí. Jak se správně kolika a všechno Děláš si legraci, tak by se měl ještě učit skákat a půjkat. Už ať tě to nevidí. A na řadu přišel pyšný pán. Kdo neviděl, neuvěří, jak je krásné baví peří. Divte se mě, jak se nesu se jak v tanci. Já je zlátko naučím módní eleganci. Jaké eleganci. Je zlátko nepotřebuje být elegantní. Potřebuje jen ohlídat. Kdo by to byl řekl, že bude tak těžké najít někoho, aby Ježíška dokázal alespoň klovně uspat. Jeden se chlubí, druhý řve, třetí kráká, čtvrtý kváká. Co pak se tu nenajde nikdo moudrý, silný a poctivý, kdo by Ježíška dokázal ohlídat. Ty byste chtěl hlídat Ježíška? A co umíš? Nik. Vstanu přesně brzy z rána, musí to tak být. Stáhnu vozík svého pána, jedu orací. Od svítání do setmění nemám čas na učení. Proto dobře vím, že nic neumím. Ty, že nic neumíš, když bez tebe se tvůj pán neobešel ani den. Pomáháš mu od rána do večera, od jara do zimy. Jsi moudrý, silný a hlavně skromný. Ty budeš ze všech nejlíp pečovat o Ježíška. S tebou se mu nic zlého nestane. Anděl zavedl oslíčka k jesličkám za Ježíškem. Byl tichý, dýchal na jezulátko, aby mu nebyla zima. Jezulátko se hned začalo usmívat. A když zvířátka viděla, že se Ježíšek usmívá, osmělila se a tiše spustila. Ty děťátko v chudé stáji, houpy hou, zvonečky ti zacinkají, noci mrazivou. To jsme rádi, že tě máme, však my si tě ohlídáme. Každému z nás byl dnes dán, krásný malý Kristus vám. Poslechněte, co se stalo v městě Betlémě. Děťátko se narodilo v chlévě na seně. Maminka je nakrmila, do jesliček položila. Na obloze hvězda svítí, znovu po roce, noc je tichá, sníh se třpytí. Šťastné